Takže zdarec lidi, dneska se natočíme další video z Revolt a dneska se natočíme o tom, jak se učím s nožíkem. Nejsou to takový ty házící nožíky, je to tady no, tak je to knife, to nevadí, dá se tomu tak říkat. Tak dneska se s tím budeme učit, budeme se to učit asi na nevím, na jaký mapě, no, uvidíme, to ještě uvidíme. Ale určitě dejte like a odběr, pozveme Míru. Míra. Dneska tady hrajeme zase s Mírou. Headhunt. Dáme 2v2. Portálu, tak ať to napíše do komentářů. Co? Co je v tom portálu? No, to pak taky zjistíme v dalším videu. No, doufám. Kámo, co to je? No. Už by se nám to mohlo stát na lidi, no konečně. No, začala arena. No tak koncerši mi nevadily, jestli pár, dobrý, když bude někdy koncerši, tak budeme na snéřat. Asi jsme... Co je mega trapný? Nedělej to největší nubáce. Nedělej to nubáce. Já mám mega dobrý. Kam tečí? Ok, to byl dobrý kill. S tím nožíkem. Je mega dobrý. Ty vodo. Má autoshot? Vypadá na to. Ale neřekl bych, že má autoshot, jako. Kále cheatuje. Nečítuje. Co píše? Nevím. Píše to asi španělsky. Ale musí to s tím flamenou, to nejde, jakoby. Ale démon se špatně trefuje, no. Ale zabil ho, nemám víc. Jak to by se mi mega povedlo? Něco píše. Jako vím, že píše, jako že spamujeme prostě. Hejko, je to hraní na čas, zase to vyhráš. No, dosahy... Nerašuj ho, prostě zabiješ ho. Když si dostaneš ještě taky fakt zabiju. Dobrý. Tam dobré plomenové, to je prostě nejlepší. Je to no skill hlavně. To není moc. Je to hodně no skill. Hej. Kámo, já si prostě nezahraju hry. Já prostě skočím, dám mu pade a on mi dá headshot. Hraj to na čas. Ty jsi mu dal nějaký hity, ne? Dál, no, on nemá metky.
Jako nerašuj. Odměraš, no. No, ať on jo, ale ať ty ne. No, musí úplně divit. Ej, když mám větší level, ale tak porazím. Protože máš no-skill zbraň. No, když on má taky no-skill. Nemá no-skill, já nevím. No má raketomet, no tak teď má no-skill, hej. Kam, jak to je, se mu nedal? Jo! Tím nožíkem. Mě to bude štvet, jo, ten raketomat. A jako docela s tím nožíkem jako umím už, no. Dal jsem 2 kily, no. Já jsem mu dal headshot, ale on použil katanu. Trapas použil katanu. Ty taky používáš. No a na jiný mapy, ne, když má sniper. Pojď! To nedáš, protože on má raketomet a dá ti 1 raketu. Přesně tohle jsem čekal. Trapas, aha, víš, zabil. Prostě. Lidský, já jsem tak unlucky na ty smrti. Ne, já mu nedám, já mu nedám. Teď mu dám. No ale já prostě... Já to fakt rozbiju. Jenom mu dejle, uspamuju k smrti. Já ho pospamu. Jak to? Kámo, tak čum na jeho skiny, ježiš, to je tak pejpové. Já jdu také RPGčka. Ty vole, to jsou takový nuly. Fakt nuly, já si taky vezmu. Kámo, to než na mě poseju tak daleko. Jak to, že jsem mu dal za 40? Ty to... WTF? To je hrozně divná hra. Pade. No vole, debilci. Fakt mám pošlu raketomet. Kámo, jedna hra nám zase trvá 7 minut, to je hrozně na nic. No škoda, že jsem mu ten headshot fakt nedal. 0! Jaký se byl debat velký? Oba dva jsem dal s knifou. Kámo. Hrozný nule. Nedal si. Emote se vyemoutoval. Bro. Dead? Jsem vyžral. Nevyžral jsem ti, jo. Jestli tohle nedáš. Dobrý. Ok, jednu hru ještě dáme. 6 kg se dal. 3krát jsem umřel. Ty znovu 20 větší damage. Že jsem dal o 20 větší damage? Jo, o 20. Tak to je hodně divný. Že jako... A já. Skillu 3krát jsem umřel, ty 7krát, 2krát asi 2krát asi. Já jsem dal 1050. Počkej, mě by zajímalo, kolik mám, já nevím, kolik mám Robuxu. Mám asi 200? 200. No. To jsou dost. Hej, tohle mě tak vytáčí. Já používám základní zbraně, to vyhření je na to nejlepší, já to základní zbraně. A jak jsi udělal to? No to, když budu o víkendu, tak já ti to můžu nastavit, jestli chceš. Jo. A ty když umřeš, tak to vidíš, jak mojí mám vyhření, ne? Já vím, máš ho pěkně divný. To je mega dobré třeba. No dobrý, a on dává, hej, nedávej splash, já potřebuji nožíkem se naučit, dobrý. Já jsem
Jako s nožíkem spašu nejlíp. Arena jde s nožíkem nejlíp. No jak kdo umí. Třeba jak tebe to trapuje, tak budu ten týpek skáče a prostě já budu tou krefou a prostě úplně insta. Nějaký dva nubáci úplně. No to nevíš. Aj, zase spamerky. Dead? Nevyžral jsem tě, ty jsi mu dal 0 damage, doslova. Nedal jsem mu 0. Jo, ty jsi teď zabil týpka a ty jsi mu dal 145, že jo? Kámo, takže jsi, WTF, co to japuješ furt? Nejapu, to není, já nevím, co ani znamená japování, takže chill guy. Zabil pistol. No? Co to říkáš? No dobrý. Já nevím taky krysu, ale... No ale tohle byl hodně dobrý play teda. Jak to mě trefil? Komu? Jo, nemůžu trefit! On mi dává knifu! Pomoc! Jo, to je fakt blbec. Kámo, jednou jsem zabil, dobré. No to není dobré. No. Trauma, cože? Když jsem mu dal? No nebo jsem to trefil málo. A je to, nemohu se rozdílovat. Já ho nožík, já jdu knifou. Kámo, hej a dost! Já nesnáším lidi, co používají na počítači autoshot, to je hrozný. To je, no, čum na to jako, doslova. Hezky. Já nevím, prostě, ale protože jsme na počítači zapli autoshot, protože by to dělal. Jo, a jak to, že mě zastavit nejde? No, ani jsem ho netrefil. Super, nazdar! To. Hej, moc to nedávám. Hej, můžeš mi vysvětlit, proč máš asautku prostě? Já umím, jako, když se tak hejbe. Tak to by to zabil, když ty s ní umíš. No tak jako doma se hejbat. To máme teda fakt nikdo. Hej, je to tak sere, tata. Vodu jsou byl neviditelné, jsou absolutně neviditelné. Bro, nebyl neviditelný. Hej, Miro, ale přestaň lhát. Já nelžu, Nelži. Kam ne, vole, přestaň lhát, jako rele. Já jsem koukal jsem na tebe, jak se zabil. Nebo on mi tady šel ze začátku záda. Tam nelži aspoň, jako fakt. No já nelžu, nevěřím. No nevěřím, no. Nic mi nevěřím, to je jen. Tam nebudeme, že mi to nevěří. A ty točíš video, nebo ne? Jo? Ty vole! Já už to fakt seru. To je tak debil. Jej, já musím na nějakou jinou mapu, no. Dobrý na nožík. Kámo, backrooms. Tak to
si plavat třeba. Nebo já dám random. No tak kam jestli to dáš, tak okamžitě líznu. Proč? Protože. To nedělá dobrá, teďka jenom profice. Já si říkal zabila, když se udělí úplně trap. Já dám ten, jak tebe ten ježáb, jak se to jmenuje. Construction? Construction, no. No. Jestli teď prohrál, tak to já nemůžu. Padem. Ale jak to, že jsem mu nedal za 100 pade? Nazdar! Ne. Okay, no, tak to jsou celou páce, hej. Jak si mohla headshot? Já ho umím hrát. Záda, no už mi nejde záda, protože jsem ho zabil. Ty jsem ho dal knifu, já jsem ho druhý trefil, to bylo mega dobrá. Já jsem... Co je? Oh no, na věc. Dobrý. Mě taky zabil knifou. Kam revolver. Hej, to je tak no skill. Mega no skill. Ale hrozně, to je jako fakt hrozný. Jako hned s tím dobře, jako říkám víc. Kámo, jak to? Kámo. To jsem byl kill. No to fakt. Jako lidi, pište do komentářů, jak umím s knifou, jako za mě hodně dobře. Dead! Má málo, jo. Hodně no skill si kamaráde. Je to úplně pátý. Let's go. Já bych dal ještě jednu hru. To bude další video. Můj dám netočíme úplně hrozně. No, ale to je dobrý. Má jako hraje docela dobře. A s tou knifou umíš dobře. Jako. S takým srdečkem. Hele, a Také papi. no zase to nepůjde, mi to je jasný. Jo, už to je. Jo, dobré. Splash.
Ne. Jo, dobrý. Splash ještě ujde, no. Já oni oba mají sniperky, a to jedna má autoshot. Já to zkusím. Jak to se mi netrefila? Jak to, že? Jak to? Za 100 pade. Co má za zbraň? A kde je? U mě tady v tom hradu skákací. 40? No. Za 100 pade dostala. No, bro, jak to pro mě netrefila? 100 pade. Proč? Můj bože, já jsem play god s tou knifou. Víš, Splash je dobrá na kryv. Jsem ti to říkal. Není, jenom to jsou prý loupáci. Co bylo? Tam co děláš? Já nevím, kde byla, já jsem neviděla. What the fuck? Tam, jak to, že se mi nedal headu? Heda! Dostal za 50? Let's go, lidi. Tam už to má, to video už má 22 minut, to je nějak moc. Stupadě, můj bože. A to hrám knifou, kámo. Ale vždycky pistolky jsou mega dobré. Ne, to pay to win, hrozně. To máš úplně taky. Nice. To je mega spamerka. I'm lagging. Jo, já mu věřím jako seka se to každému. Chceš knedlík teda? OK lidi, takže dneska to už ukončíme. To video, jak jsem se učil knifou, za mě jsem se fakt naučil. Baví mě to, podle hodně lidí, jak tady vidíte, bro knife, respawn knife. Za mě knife je fakt skill. Je to hodně dobrá zbraň. Nevím, jako je to fakt je to i těžký s ní hrát, ale zase je to prostě, když budete takhle, dáte mu to, tak jako tak mu dáte 100 pardon. Takže já doufám, že tam dáte aspoň 100 zhlédnutí. Já se s váma loučím i s Mírou a čus.